Čauky, mělky, nazdar lidi, vítám vás konečně opět po dlouhé době u Destiny 4, takže radujme se, veselme se, sice možná ne v tomto novém roce, ale určitě aspoň z toho, že tady konečně po dlouhé době opět máme Destiny 4 novou sérii, hezky pěkně od začátku. Já vím, že už jsem měla rozdělanou nějakou jinou, ale úplně za první hrozně dávno, že už nevím, co jsem tam dělala, za druhý to bude bez modu, protože si zrovna stahuju nějakou verzi, teda instaluju verzi, která prostě má všechny balíky, ale nějak nevím, jak tam jdou dát módy. A než se nám to teda udělá, tak vám ještě ukážu, jak jde to můžete stáhnout. Ježišmarja, toho si nevšimejte, než jete tady nějakou pekarskou technologii, potom z čeho se skládá mouka, s tím lepkem něco. Protože to vás rozhodně nezajímá, že ano? Tak prostě si najdete stránku Steam Unlocked. Zase, když tak to máte v popisu videa. Ale říkám, už jsem to krásně vymyslela, co v tom budeme dělat za šílenosti. A tady si normálně napíšete Sims 4 nebo The Sims 4, to je jedno, to vám vyjde na stejno. A říkám, to je fakt, ty stránky jsou super, že vy máte tolik superových herních titulů a všechny jsou zadarmo. Říkám, dával jsem na Instač právě to oznámení, kdy budou ty simníci. Vyšlo to teda hold až dneska, protože prostě expert se dostavil až včera místo v úterý. No, on taky neměl na starosti jenom nás právě. Říkám, počítá jsem s tím, že mi nic nenapíšete, žádný nápad, že mě v tom necháte zase vymáchat, ale naštěstí mě něco nepadlo. Jo, a hned to tady prostě sejete tu první možnost, protože jiná tady vlastně ani není. Tak je tady samozřejmě Sims 3, Sims 2 se všema balíkama, říkám, nás tady zajímá 4. Říkám, teď už se asi zrozíte, že to má 42,46. Jsou tam totiž všechny balíky až po to obludárium. Tak říkám, normálně si to tady rozkliknete, zase logicky počkáte. Pak se vám to prdne sem, já to nebudu stahovat znova, protože už to stažen mám. Zase zobrazíte si to ve složce, zase. Easy věc. 97% to akorát sníháme, doufám, že to akorát tak vyjde. Zase říkám, musíte mít ten WinRAR, prostě něco, čím byste si to mohli odzipovat. Já vím, teď to tam dát nemůžu, protože se mi to právě tady se dělá. Prostě si to proklikáte přes bin, přes game. Říkám, to tam prostě najdete, kdybyste měli problém, tak to máte napsané. Počkat, teď říkám, máte napsané, doufám, že to tam je. No hele, říkám, to prostě najdete. I kdyby jen to trvalo díl, tak to prostě jednoduše najdete, takže už to můžu prdnout pryč. A pak už jednoduše to budete mít tady v tom. Co? Nemůžu to nic tento? Já právě radši to nebudu dávat, protože ukazovat, jak jsem se právě dostal k tomu The Sims Exe. Protože ono je dost možné, že byste to vrátil úplně zpátky. A muselo by se to dělat znova, já bych to musela střídat a musela bych celou dobu čekat. No a už bych vás rovnou mohla uvést do toho příběhu, když to tak akorát říkám, pěkně vychází, za chvíli máme pěkně 100%, ale ať se pak nezdržuju na začátku hry, tak to řeknu rovnou teďko. Zkrátka se pokusíme takzvaně zničit život největšímu záporákovi v té hře. Ano, Nora Langrabová. Nikdo jiný to být nemůže. Zločinka, ke který se nějak ani vůbec nevíme, jak se k ní vůbec dostal Godfrey Langrab, prostě si ji vzal a nejspíš kvůli prachům Bůh ví, jestli byl zamilovaný doopravdy, protože Godfrey Langrab je jinak prostě úplně v pohodě chlapík, tak jak to, že si vzal tuhle hyenu, tak jí to hodláme celý překazit tohle co. Vezít do baráku a prostě jí totálně zničit život zkrátka.
A na to budeme potřebovat jakýhosi úplně nenápadného chlápka, který sice ovšem se chová jako takový upír, poněvadž vychází jenom v noci. A taky má takový propudivný barák, že ten barák vlastně ani není vidět, prostě inkognito. A říkám, budeme si takhle moc vyvolat nějakýho ducha pěkně, souvěštící koulí. A taky to bude chtít boblíhnout nějakým psem, jak to tady celý vypadá. Já si myslím, že úplně nejjednodušší by bylo prostě si ji nějak vzít a získat si nějaký přízeň zkrátka, nějak se přes ní dostat celému baráku a pak se tam budeme moc pěkně rozvat hezky. Co? Ne. Co se děje? Ježišmarja. Co se děje? Řekl to, že to zase nejde. Jo, vypadá to, že Origin běží. A kde? Prosím vás, tady Origin rozkliklej vůbec nemám. Cože? Je. Tak to asi vypadá na takovou situaci, že asi stejně zase nebudeme mít všechny balíky. Proto budu muset asi stáhnout tu normální čtyřku, aby se to propojilo. Co se tu děje zrovna teď? Proč jsem s tím videem začíná už teďko? A teď říkám, radujeme se, veselme se. A ono to tady přitom vůbec není. Je. Teď tady skůrem jak babka, co dostala šipkama do zadku. Teď tady nemůžu říct to, že to bude takový jako v tom lejně strašný. A pak vy to nevíte. Ten velký černý pes a mrtvý kostelník. No na to neklikej, to ti nepomůže. No tak jo, momentálně se od vás na chvilku odpojím a nějak to budu muset vyřešit, protože to by prostě jinak nešlo. Takže možná jsem tamto video právě dala až teďko v pátek, poněvadž jsem to musela přestřihat. Říkám to preventivně zase, kdo to má čekat dopředu. Tak se když tak nedivte, že včera ve čtvrtek nebo žádný video a dneska v pátek, je to tam až v tuto dobu. Tak konečně jsem vzal se opět zpátky Péteru. Jako byl to teda šílený střih. Pro vás jenom chvilička, pro mě povál věčnost a ještě ke všemu celou tuto část dělám už po třetí. No, jak to, že následovně po třetí? Nejdřív se prostě stalo to, že jsem tam měla prostě obyčejnou šipku a že jsem tím pádem vůbec nemohla nic pořádně udělat. Pak se stalo to, že jsem prostě tuto půl hodinu, což by teda měla být půl hodina, protože já nevím, jestli se mi to taky povede udělat na půl hodinu, což tak počítejte s tím, že spíš ne, protože už vím, jak to si mě udělat a už nebudu dělat žádné chyby. A možná bude vypadat krapet jinak, než v posledních 24 minutách, kde zrovna říkám, že to má být prostě otevírací hoďka, ale možná to ta hoďka ani nebude. Ale možná to nějak vopke sama na tu půl hodinu to snad akorát vyjde. Mně se to totiž do toho počítače jakože dalo. A já myslím, že se tam právě dala ta půl hodina po těch 6 minutách. Jenomže mě to tam dalo tu špatnou verzi, jak jsem tam měla tu v obyčejnou šipku a tím pádem jsem to z toho foťáku smazala, takže to celý teď dělám znova. Ale je super to, že tam prostě mám úplně komplet všechny balíčky, co do toho života na horách vyšly. Poslední konkrétně vyšel tu tento paranormál, takže to se bude hodit, vyvoláme si nějakýho ducha, který nám nejspíš bude moci helpnout. A ještě nějaký osvěžení toho příběhu. Chceme prostě se nějak dostat do baráku a prostě totálně zničit život Noře Langrabové. Taková rekapitulace, protože bych si to sama sobě připomněla. Tak na to potřebujeme zkrátka úplně jak to říct?
obyčejného chlapa, který prostě nevypadá podezře, ale žije dvojí život. Poněvadž tím pádem z něj taky musíme udělat upíra. To mi taky došlo samozřejmě. Tady už ho sice mám rozehranýho. Zatím ještě momentálně bez psa, přesto se to nějak neuložilo. Takže jo, jdu na toho znovu, vytvořím toho samého simíka. Dá jsem taky radši pryčený origin, aby to pořádně šlo spustit a říkám, vy ten origin vlastně k tomu vůbec nepotřebujete. Až na to, že to budete mít tím pádem anglicky, že to nebudete mít propojen prostě s tou vaší českou verzi z originu. A taky je na tom mínus to, že nebudete moc lézt do té galerie, že si všechno prostě musíte udělat vlastnoručně, jak simíky, tak baráky. Což teda není zrovna dobrý pro někoho, kdo ty baráky prostě neumí dělat, jako jsem zrovna třeba já. A abyste se nedivili, jak to, že v těch posledních 24 minutách není zvuk, tak předtím, když jsem to dělal, tak tomu prostě nějak nefungoval zvuk, takže takhle zkrátka. Ale zase by to nemělo být nějak extra těžký snímek na to nějak udělat. Já vezmu nejdřív ty nejjednodušší věci, prostě jméno, takže pokud vy, jmenoval se teda Nick. Říkám, jakmile ho udělám, tak to zase dám pryč. Tuto simíka, protože říkám, prostě už ho tam mám, tak ho nebudu dělat znova. A aspoň, že mám postavený už ten barák, to už je všechno hotový. A taky jsem se rozhodl právě, že bude blondětej, protože aby prostě už nějak tak mohl zbrnout tu noru, aby prostě jsme ji přetáhli na svoji stranu a takhle přezli ten její barák a zároveň zničili život. A já se nechci připojovat, já chci jenom to se kouno tak se jmenuje, protože já se to nějak prostě nepamatuju. Jo, tady mám ještě ty své Poláky. Prostě polský simíky. No, tak takhle teda, to je to finální verze, kterou pak vidíte, jak vypadá vůbec. Akorát jsem mu pak ještě tu hlavu nějak upravil, protože jsem myslel, že to bude jenom na to upíra, aby měl špičatější, ale říkám, to je už tak, říkám jedno. Tak nějak se ho budu zkusit napodobit. Hadry tam jsem zkusil nějak nasázet tak, jak byly. Říkám, nevím, možná ho nakonec pak vyměním za tuto, kdyby se náhodou povedl líp. Jednoduchým způsobem, že ho prostě přidám do té domácnosti jednoho, vyškrtnu, dám tam toho druhýho a jinak to všechno zůstane tak, jak bylo. Tak říkám, uvidíme, kdyby se náhodou povedl líp, tak já prostě vyměním. Takže jo, extrém nadšené zo extrémních sportů, ať máme když tak co dělat. Vím, že byl sebejistý, tvořivý, aby mohl vytvořit nějaký ten plán u kout. A taky musí být na to nějak zákeřný, ne? Být zákeřný plánek. To se zase dělám chyby, se dělám jednu chybu za druhou. No teda ne jednu chybu za druhou, ale jednu určitě. Nic jsem říkal, že má být přece upír dvojí život, jak by mohl žít dvojí život, když by to byl člověk. Říkám, ona ani nesmí vědět, kde bydlíme a že vůbec existujeme. Teda, že existuje to naše zlý já. Vlastně, kdybychom to měli brát takhle podle literárního světa, tak prostě jako doktor Jekyll a pan Hyde. Za den budeme jakože pan Hyde a noci budeme hezky doktor Jekyll. Bude to chtít psa mrtvýho kostelníka, jo. Velký černý pes a mrtvý kostelník, jak jsem hned říkal na začátku. Ty padej laskavě. Říkám, ono to možná na tu půl hodinu nakonec vyjde, když tak koukám. Takže jo, žádná ženská. To je zase, jmenoval se Nick Denver. Jo. A kdyby ne, když tak to přepíšu.
aspoň nebudu dělat tu chybu s tím, že jsem původně dal černý vlasy, pak jsem se rozhodl, že by bylo lepší, aby byl blondětej, když mám něco provést s Norou Langrabovou, s tou mrchou, s tím štěřky, jak jsem říkala. Hřivej, no, pic, zákeřnej a máš to. No tak přestan se tady tento hejbat, tady s těma krámama pryč. Uděláme sebe nějakýho krasavce, hodnýho Nory Langrabovi, ha, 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 ha. Jo, a nevím, jestli to říkám v těch posledních 24 minutách, tak to radši řeknu pro jistotu ještě teďko. Že jsem si řekl, že prostě nebudu čítovat, ani žádný podvěd, ani žádná sluníčka. No a teď to možná uslyšíte ještě, no říkám, nevím. Jak už to člověk dělá po třetí, tak už neví, co kde, řekat, co kde bylo. Tohle nám sedí. Tohle taky. Obočí ale měl černý. Oči zelený. Pic. No teda to ne, to není ona ta hůba správná. No hele, zase nežím se tak rychle. Máš to mít půl hodinu, tak říkám, pokusím se tu půl hodinu nějak dát. Nepaje ten frňák, no. Říkám, já už si rovnou nastavím ty vlasy, aby se mi to dobře podle toho nějak dělalo, abych v tom mohla vidět tu podobu. Takový Chandler to byl před chvílí trošku. To bude asi ono, co se týče. Tady mi to taky nějak furt nesedí. To myslím, že takhle by to šlo. A pak byl zase problém s očima, mě je to úplně jasný zase. Ten se víc dozadu, to čelo. Říkám, možná, že dojde k výměně, že v příští části to nebude ten. Nebude vypadat tak, jak jste ho viděli v posledních 24 minutách. Nebo nějak tak, ale možná ho nakonec udělám jinak. No teď se ti to teda moc nevede, holka, takže jako fakt se mi to moc nevede teďko. No to byl teda předtím kurňa hezčí, to fakt jako že jo, ale teprve jsem začala. Pokusím se nějak s tím hnout. Mně se to zase nechce dělat furt, tak jo. No, něco špatně s očima a s frňákem zároveň. Protože mi to prostě dává šikmý, nevím proč prostě zase. Proč je to tak šikmý, kurně, to dělají Číňani nebo co? Jo, tu ty jsou to vony, to jsou vony, to jsou vony! Ten nevím, teď vypadají fakt jako, že skoro úplně stejně. A to se pak snad pozná, ne, který je lepší. A to přijde jako fakt na stejnou. Až na to, že tady jsem ještě nějak nedodělal tu postavu. To, předtím jsem toho času měla akorát a teď to budu mít prozvěnou zase místo toho málo, já už to vidím, protože 11. minuta pryč, kecala jsem na začátku různý důvody, proč to dělám po třetí a tyhle z ty věci, kecala jsem o toho svým plánečku a... A nedělala jsem přitom. To je blbý, když kecáte a přitom neděláte. To já mám vždycky takhle, že když prostě kecám v jakékoliv hře, tak já se prostě zastavím. A místo toho, abych dělala, teda hrála dál, tak prostě stojím a kecám.
A to nám pak ubejvá hrozně toho času tím pádem. Doufám, že si ještě nějak pamatuju ty outfity, já bych řekl, že v pohodičce jo. Ty přestan to dělat zatraceně, já se potřebuji podívat, jestli vypadá stejně. Já, on vypadá fakt člověče úplně, ale úplně stejně mám za to. To jsou dvojčata fakt jakože. No to, když já nevím už. Ne, počkat, mám tam tuto, to vím. Nemusím, abych to dělat tak přesně úplně. Ale když se mi chce, tak prosím. Jak jsem říkal, nenápadný vohozy. Já říkám, to fakt, pak uvidíte, jaká je to kadibutka prostě postavená. Nikdo by nikoho by vůbec nenapadl, že tam sakra někdo může bydlet. No říkám, já to fakt dělám jenom kvůli tomu, abyste tam tu část právě měli. Já bych to asi jinak nemusel ani dělat, protože když vidím, že je úplně, ale úplně stejný, tak... mi to ani nepřinese snad žádný pozitiv na tom. Říkám, to pak se rozhodnu. No a pak zjistím, že vypadají úplně stejně. Nebo mě taky mělo napadnout to, že by možná fungovalo i to, ale říkám, to už teďko nebudu měnit, že by právě jeden byl normální. A to jeho dvojče by bylo upírat, ona by nic netušila. Sakra. Teď jsem si uvědomila, co mě napadlo. A ono mě to napadlo až teďko. Ježišmarja. Ty tady ještě budeme muset měnit režii. A nebo možná to půjde ještě předělat. Hele, to já se do zítřka rozhodnu. Jako co se týče Wi-Fi, to už fakt já úplně v pojce. Ale k rezeninu jsem se ještě nedokopala pořádně a stejně mám chuť na ty streamíky konečně po dlouhé době. My jsme tady tak hrozně dlouho neměli rezeninu, to jsme tady měli před týdnem v podstatě nedávno. To ještě by se nějakou dobu vydržíme. Aha. 15 minut, to je pro to dáme. To by stačilo přidat track, jako já říkám, já se do příště rozhodnu, jestli jako to. Možná by se pak dalo norupejně zbybnout. A ne, počkat, ne, to by nešlo. Ona je ta hra bohužel moc chytrá, že jí to dochází, že je to někdo jiný. Skra. Tak nic, jenom, já fakt jako popřemýšlím nad tím, jestli náhodou. No, teď vidím, že to ta půlhodina asi nebude, protože baterka už zase bliká, už za chvíli zase hackne. Teď jsem prvnul něco z toho balíku, ježišmarja, to jsou teda vymodili. Tak jako šílenost. Já nevím. Já bych řekl, že je hezčí tam ten, teďko se mi zdá zase. Já říkám, já fakt nevím, já fakt netuším vůbec. No a tam ten se mi zdá hezčí. Já říkám, to je těžký, to je jako říct u dvojčat, které je hezčí, když jsou úplně stejný. Tady mě ještě tady znervozní ta baterka, jež. Počkat, to bylo v outfitech. Sudej si ti zatrasený prsteny laskavě. Vem si tohle z toho. Teď ještě ty boty, kde pa byly. Tak, teďko ještě upíří formu. Edepa, ta půlina z toho vidím nakonec je. I to jistě vidíte, říkám, já jsem šikovná, já vím, jak to prostě nějak tam
udělat to, aby to tak vyšlo na stejno časově. Takže mě začínají hrozně bolet oči. Že dělat nějaký video třikrát, to je fakt šílený. Říkám si, že jsem trpělivá, že to prostě svedu udělat, aniž by mě to nějak psychicky zdeptalo. Těžko říct, no. Říkám. Možná budou dva, možná se nám to změní. A teď to chci mít hlavně stihnutý na stejno, jak to bylo. Aby tam ta část prostě byla. Ještě, že to nejde těch posledních 24 minut. To by bylo asi pro mě horší. Tak co pa tam bylo? Ten plnovou Silenstein? Jo, to by to takhle slušelo, to ne, že ne, ale my tě musíme pěkně vytmavit. No, teď nemůžu najít ten vocní. Tak nehledej vocní a zmáčni tohle z toho laskavě. Pizza je to. Pořád je moc sympatický, pořád není dostatečně strašidelný. Ono to tak ani snad jinak moc nejde. Počkej. Tohle, tohle to bude super. Plnovous. Ty krása, to je jak nějaký pirát spíš, ne? No a teď bude mít úzkou hlavu i ten Vespot, ne? Ho! Ty krása, jo, to je lepší. To změním jenom to hlavní oblečení, zbytek vyškrtnu. Doufám, že mi to teda ovšem nedá pryč u toho normálního. Počkat, ještě ty krámy okolo upírský. Já už to přestává bavit. Já prostě měla předtím úplně jako víc a teďko nějak spíš přemýšlím, abych to měla udělat, aby mi to časové vyšlo. Nejvíc, co to jde, čím víc, tím líp. Takže úplně to nejhorší, což je nejlepší. Je tu to horší. No, tu to je horší. A to tento nemůžu mít víc. To můžu mít jenom jedno vždycky. To je škoda celkem. Kdyby to šlo jako fakt pořádně. Ne, žádný takový, a to je hezky stejně, a tě když tak můžeme prohodit a nic se nestane. Takový ty skoro klasický. No tak, koutky už pěkně dolů. Prej, a ty všichni koutky, prej, nasaďte si bulvy a všichni koutky už pěkně dolů. Je to black. No ale udělám to jako předtím. Já říkám, já se fakt držím jako nějakého návodu. To není návod, to je prostě tak si mít takhle. No tak. A teď doufám, že mi to nic s tou hlavou neudělalo. No neudělalo, tak dobrý. No jo, ale teď koukám, že mám ještě 9 minut. Tak to nějak nevyšlo. Jak jsem se tady kasala, že to svedu. No nevím, jestli bych vydržela kecat smysluplně 9 minut. Než mi kiksne baterka. Nebo než bude konec. Teď jsem chtěla vytvořit ducha a teď koukám, že to nefunguje. Nebo jo. Ten nějak nevím tu chvíli. Ten by se možná totiž hodil.
Jenže tady mimozemšťan upíra mořská pana. No. Ta je nám fakt hodně platná mořská pana, fakt že jako úplně nehorázně. No, tak budu ještě teda chvilku piplát, jestli nám to něco neudělá. Jo, já chci, aby byl tu ten lepší totiž. Takže co jsem mu to udělal, teď jsem mu to nějak ten krk. A tohle se to dělá, ono to ducá krk. Ducá, jako naducává, ne? Ducá jako duc. Ricaj, prcaj, ducaj. Jak to v té píze, že se bylo, nebo co? A teď to tady zase budu dělat tak modelinu. Tady nejde na vzhledu teďko. Nějak moc, jakože. Přemýšlím. To nechápu. On za tou kamerou vypadá líp, než v tom počítači. No to mi teda někdo vysvětlí teda skvěle. Já si ještě něco udělám a říkám, pak je nakonec vyměním. Nebo zůstím u té režie s těma dvojčatama. No, tohle by šlo. No. Nebyla to zas až tak úplně špatný tah. Říkám, že jak to musí modelovat jako svoje dítě. Ale dítě se nemodeluje. Prej, táta mě dělal puty mě. Prej, máte krásně modelované těla pak. A to mě táta dělal puty mě. Já ho dělám za světlo a nejde mi to moc líp. Dělání. Všechny smutky zahání. No takhle asi ne. Jo, hele, nakonec je dobře, že to dělám po třetí. Takováhle perla by tady nezazněla. Proč mu ten frňák spíš furt nahoru? Kdy byl dobrý dost? No teď si mu udělal taky dobrý frňák. Ty máš tvojich času a než aby si to vylepšila, tak si to spíš pohenš. Hele, takhle to musí fungovat dobře, ne přece? No. No, tohle se mi zdá jako hodně v pohodě. Teď se mi zase nezdá ta brada. Já udělám nějaký tah. Něco se mi zdá. A najednou se mi nezdá něco jiného. Ne. Ne, to se propadá. Takový plnější bych radši. Je tady něco normál? No jako já, ale než to najdu, tak... Buď od té lásky, já radši s tím nehejbej. Nebo že já si budu muset hejbat, dokud nebude konec videa, říkám. Konec je až úplně 30 minut, žádný drink. No, ještě to zvětš, pozor. A já vím, že někdo takhle fakt speciálně dělá ty simíky s velkýma očima. To vzal asi z toho filmu Big Eyes. Protože s očí se dá něco zvětšit. Jo, třeba jestli někdo žije, to každopádně nejvíc. A já to umím vyčmuchat, ku podivu. Prej, prosím tebe, to mi tady nekecej jak furt. Jo, třeba taková hezí posledně. Noviny mi něco zřekly, ale ne noviny. Ksich za novinama, prosím vás. Jako to jsem četla někde v novinách asi, že je to takhle z toho.
Že z novin prej za novinama, no. Počkej, úsměv. Řekněte sír. No, teď ještě nějaký hadry plus. Akorát to bude. Ale rychle. Ne zas tak pomalu, ne, že tady budeš vybírat do večera. No on už večer je, tak jaký padou večera, když už večer je. Já ten bajk si nějak využím totiž. Ne, tohle je ten. Star Wars. Jen to popadni. Pro ty kaloty mají puky a pak jen to popadni. A pak Marš nemůžeme přestát někde jinde. A pak to je lidi, co má bazén. Ježmarja, já si to tady musím vyfiltrovat. Balíček. To mě zase hodně čas. Nejdřív jsem měla času furt aleluja, že jsem to chtěla nějak dohnat a teď najednou to vypadá, že dojde k obrácené situaci. No, buď kašlem. Ne, růžový, ne. To je dobrý. Ještě nějaké poslední úpravy? Bys se nechtěli? Teda, jestli bych já nechtěla? Ano, poslední úpravy! Rychle! Jo, tady to video přitom ještě pokračuje a už tady to, jo, ale moje kamera, teda foťák, svede jenom to. 30 minut, takže nemůžu tady zbytečně tlachat. Tak teď je to dobrý, teď je to perfektní, na nic už bych nešmakala. Já se nebudu muset, jo. Ty na něco šmákneš a když na něco šmákneš, tak si to rázem pokoníš zase. A nevypadal by s černýma? Třeba má nějaký tono. Ježišmane, teď já nevím. Hnědý blondětý, ježiš, ty tady má dilema. Nebo snad nordický. Ne. Jo, to víš, růžový, to bych nesměl poslouchat marcipán, to bude tím franžipánem. Chápejte mě dobře, neměl bych poslouchat LC, proto mu dávám růžový vlasy, blbe, co to byl, já tady nejspíš dám kravinky už v poslední chvíli, Ne, má být blondětej, kvůli nohře langrabovej, tak laskavě ticho a vyrážíme. Ještě chvilku načítací obrazovky. A už tady se chvíli máte další čas. Volba ročních období. Co asi jiného nás čeká, ne? A teď bych pro změnu začal s zimou. A ti třeba necháme pěkně zmrznout v tom bazénku. Ježiši, já zapomněla na psa. Teď mi to došlo, že pořád měl černý pes a mrtvý kostelní a prdlajs. Jasně, samozřejmě se šoumneme kupírům. Já říkám, my tam uděláme jenom takovou maringotku, pak jakože maringotku. Prostě jenom malý domeček, dvířečka, střecha a pak sakra tam nikdo nemůže bydlet. No, ale my tam bydlíme, ale pod zemí. No co je, no, psa ho, adoptujeme v dalším dílu a nějak tak to omrkneme. Situaci u nich v baráku. Počkej, může tady někoho pokousat pes? No zase, kdyby se fakt jako měli držet reality. Teda určitě jo, to ne, že ne. A ještě výhoda na tom, že ani nemusíte mít Origin, abyste to prostě mohli v pohodě hrát. To já jenom jsem ho potřeboval mít pryč. A zároveň nainstalovaný simíky, aby se to prostě propojilo, aby to bylo česky, protože jinak to budete mít anglicky, bez toho originu. Já vím, že pálí slunce. Neboj se, to už za chvíli vyřešíme. Tak, jak pa udělám sklep schválně? Říkám, to bude zajímavé, to kopání. Já nějak tak jsem přemýšlela, možná by to mohlo jít v cajku. No, nebylo by lepší nejdřív nějak udělat ten spodek? Já si myslím, že jakože jo. Tak jo, jdeme teda pod zem. No,
No já nejdříve podzemí nemůžu, já tam musím něco to udělat. Chtěl by to nástroj sklep. Nástroj platforma, nástroj suterén. No a teď už můžu podzem, tak super. Jo, tady to bude ještě přemýšlení. No řekněme, že sem slezeme těma schodama. Si to nějak roztáhnu. Říkám, to se nám sem akorát vejde, moc velký to není jako, ale... To si myslím, že je nakonec možná až moc. Tak sem si prdneme ty schody. Nějaký takový zase černý. No tak jsou get together, bože. To je snad jedno, ne? Tak. Je, jsou schody, prosím. Tady jenom takový malý domeček kolem toho uděláme. Takový prostě nenápadný, jak jsem říkala. A nenápadno se vyplácí, hlavně tutej situace, aby nikdo nezjistil, že žijeme dvojí život a že jsme vlastně upíje. Každý má svůj domeček. A i třeba takovouhle kadiboudu, která může skrývat lecos. Oho. No a zase bych to necpala až do nebe. Aha, já myslím, že to můžu vytáhnout bůh ví kam. Ani okýnko tam dávat nebudeme. Říkám, jo, tady nepotřebujeme. A on je upír, takže asi světlo taky moc potřebovat nebude. Takový cihlový bych to tam dala. Počkat, tady jsou cihly. Já se říkám, je mi úplně jedno, z jakého je to balík, bude to je přece úplně jedno, ne. Balík, nebalík. Než bude zajímat hlavně ten spodek, ten vnitřek. Co pak tady jenom nějaká kamufláž s nějakým pididomečkem, nebo co? Tak pojď ty dveře hezky. Chtěl by to nějaký starý, že to prostě vypadá, že tam prostě nikdo není. Tu tady jenom, to je jenom záchod, jo? Ale to si nemyslím, záchod to by tam právě ty lidi vlezli. Protože jestli je to veřejný záchod. No třeba, proč ne, nahoru to vypadá takhle zajímavě. Tak. Máme tam dávat nějakou podlahu, zase. Já bych ji tam ani zase nedávala. Počkat. My potřebujeme tři věci vlastně. Sprchu. Kom. Ne, ne, počkat, počkat. Vezmeme to po pořadě. No, určitě ze všeho nejdřív rakev, ne? Jo, ten se je třeba v pohodě. Si sem dáme rakev. Teď by to chtělo právě nějak to. Nějaký jídlo, nějak tu lednici. Řekla si žádný čítování. Takže tady nemůžeš zase to. No a teď mi to právě došlo, žádný čítování prachu. Teď mi to fakt jako došlo. Takže sprcha. Zase, vezmu to nejlevnější, je to. Tak to by si ale mohla ten barák to úplně zkrátit, protože ty tady tolik krámu nepotřebuješ. A jak jsme hned vydělali prachy?
No, není to nic moc, ale nám to říkáme, jako u pírovi bude stačit. Ještě sem dáme nějaký ten komp, ať si můžeme pak toho psa objednat. Teda ne objednat, ale adoptovat. Na tom věci jsem tady, proč jsou tady ty krámy, ono je to levně. No tak, basic, takovej stůl bílej. No, tak budeš muset sedět na dětské židli. Proto chci jít jako pak levný. Jako já jinak nejsem takový škudl jako v Simíkách, ale říkám. Tady si teď nemůžeme jakože nějak extra dovolovat něco. Tak jo, tady máš kopku. Ale mohla bych udělat v pohodě, že se nějaké hodiny ožírám. Takže to máme, předtím jsme měli 36 minut, takže to nám zbývá 24 tím pádem do konce. 30 plus 6, to máme 36. No 24, 10, to je 46, 20 to je 56, plus 4 minuty, to máme hodinový otvírák, takže 24 minut ještě. Teda momentálně ne, protože už je 8 rozběhlých. A ono by to chtělo taky nějakou práci. Protože jinak jako bez těch cheatů bychom tady moc dlouho nevydrželi. To je prostě fakt kopka tohle. To se nedá říct, že ne. Já vím, nikdy žádná dekorace, nic to, ale to postupem času uděláme. Tak práci a copa. Já bych tak nějak koukal na to, co vydělává nejvíc právě. Jo, hele, jako na zavolanou, vidíte to, co já? Mě tady volá Nora Langravová, tyjo, ona už to asi tuší, pozor, pozor. A já nechci dovču, teď jsem teprve přijel, já chci práci. A už to aspoň vidíme, že jsme nějak tak probudili zájem, to je dobrý znamení tohle. No, takže detektiv to máme 20 na hodinu. No 320 to je hezký, ale to bude nám trvalo hrozně dlouho. 18, 24, 26, 26, no, 24, tak asi za těch 26, člověče, 31, 31 dokonce, wow. Třicet jedna technický guru. No a tady jsou to jenom na polovičním uvaze. Takže já bych dal to za těch 31. A vzhledem tomu, že technický guru byl blíž, tak to nechci zase prožít znovu celý. Dám to 31, což je super za tu hodinu. Tak jo, zahájení kariéry. Takže to asi bude chtít taky plnit ty úkoly. Hrát videohry, tak jo, ale nejdřív. No, tak teda dáme odhrát ty videohry. Jo, teď to dělám asi. Mě možná krapítek štve, že jsem se zvolal úplně stejnou kariéru jako syneček, ale to už je jedno, já jsem čerstvá, on už to má prošen. Takže jako to může být jedno. Hele, bylo to před 6 lety, tak co pa o to, že si nějaký jiný bez tak úplně skoro neznámý youtuber dá stejnou kariéru. To je úplně jedno, ne? Simboy. No, Simíci navždy. To vždycky na to klikám, když hraju Simíky. Většinou teda. A teď adoptovat psa. Takže asi domácnost. Adoptovat. Adoptovat psa, jo. To je přesně ono.
Má 10 tisíc, já myslím, že to je v pohodě, skoro 11. Jo, už chodí ďábelský plány. Jo, počkám, než se kolečko vyplní. Ještě máme hezkých 12 minutek. Řekla bych úplně super na začátek, že jsem toho nakonec stihla dost. Hodinu i otvírák a říkám, nebojte se, protože to už fakt nebude takhle dlouhý, to a jenom abych stihla to, co jsem chtěla, ještě něco navíc. Když už to tady máme prostě po tak dlouhé době, tak a to stojí za to. Ježišmarja, to se musíš lít zrovna tady, mám tady prácičku. Já se to nějak pomalej, s jsem čekala. Jo, to vy tady o mě jako víte, ale oni se to upíří, oni můžou. Zamknu dveře pro všechny, kromě Simíka Nek, jo. Jsem zapomněl na ten stůl. No bože, tak červený panáček, to mě asi fakt hodně vytrhne zase. Soustředěný, super. Jo, emoce hlásím, vy je tudíž nevidíte. No tak, psi, ukažte se. No, jsou tady většinou jenom štěňata, co? Hele. Bouba je černý. Ale já bych spíš takovýho vlčáka jsem myslel. No to je jedno. Až k nám přijde, tak ho předěláme. To nebude problém. Tak to by ale chtělo misku potom. Přece na žrádlo, ne? A nějaký míček. Nepasou ty krámy pro tu zvěř. Prd. No ne zase tak bezmyšlenkovitě, jo. A to není nějak moc zdravý. To nic neprotíná, tak... Jo a jo, ona to protíná to také, ona to nemůže být ani... No a jo, ona to nemůže být ani ve okruhu toho čtverce okolo. Aha. Pic. A pic. Nemůže tady být normální tenisák? No, tady je normální. Tak jo, tohle bychom měli zase opět. Hele, já si zase věštící kouli necháme bejt. My fakt jako potřebujeme nejdřív nějak to nahrabat ty prachy. Hello. Jste tady? Madam, už se rýtíme, kdyby tady máte toho našeho pejska slibovaného. Jo, madam! Vážně jsem řekla madam. No, teď já to pořádně takhle na tu dálku neviděla, jako prostě. Já jsem si ty bratky všimla až potom a měl to cujík, tak mě to právě zmátlo. Ježišmarja, tak pardon, my z vás ještě udělali ženskou. Ne, ukončil jsem se adopce, žádný takový, pít plazmu, to teprve v žádném případě. Hele, jestli tady budeš někomu pít plazmu, takhle já tak langrabom. Hello. Asi přátelský představení, jako já už úctivě. Tak jo, úctivě. Má úcta, prosím. To je zase, že už zase na mě jsou nějaký koňský myšlenky. Že to nějak prostě... To je samo, říkat kravně v těch simulkách. Stačí, když si to pletu chlapa s ženskou a je to, už to jde samo. Jo, uctivě se vám skláníme před nohama, nech si ty třeba nohy políbit. Jo, nohy, třeba rovnou zadek. Ty kráso! My se fakt uklonili, to jsem netušil, že to je takhle. To bude asi z toho balíku jako ty činěn, že se uklání. Máte se mnou problém, že jsem upír? Teď byste to nepoznali. No a pak to mi řekne, tak do té normální člověk žije v takovéhle kopce, když se tam nemůžete vejít. A to byste se divili. T-
Tak dělej, chlape, se psem. Já tady nemůžu většině toho postávat. No, teď tady zase nemůžu najít tu adopci. No, to je hezký tohle. Kde je ten pes? Hele, jsem tady ztrátu mazička, kterou jsme ještě ani neadoptovali. Ztratil se pes, pozor! Jo, pozor, to bude pozor pak až. Teda až pak. Haló, chlape, naval psa! Já už vím, takhle, co mám s chlapema. Chlape, naval psa. Se to tady zašutrá. Puta, ne, děkuji pěkně. Ty, já tady ještě nejdřív stačí mu hořet. To by byla teda snadná cesta do hrobu. Hele, já to vidím bledě, já radši na sebe dám střechu nebo něco. No. Tak a problém vyřešený, myslím. No, se mi to seklo. No. Tady problém vyřešený, no tak to teda ne. Mohli bys mít aspoň dovnitř? To já fakt musím asi jít do lekcí, protože jako já fakt už jsem zapomněla, jak se tady adoptuje vůbec. Jo, psi a kočky. Tady žádná adopce není. Tady žádná adopce není. No to je hezký tohle slovo. Tak já dám asi ukončit hodnocení adopce. Protože jako, já tady jinak cípnu to nevidět. No to jsem jako hodně vyřešila. No. Ježíš, jenom ta interakce furt. Hej! Oni mi dali proč střechu? Co to je? To jsou chuligáni. Tak to asi uděláme jinak. Žádná adopce se nekoná, tyjo. Tady se dějou sanbejkárny. První čas a už všechno kazem. Hele, uděláme to jinak. Vezmeme to s naší ověřenou cestou. Prostě, no, úpravu světu a přidáme si tam psa. A dočáká, dospělý ho rovnou. Nebudeme tady čekat prostě. Když by měl přijít to s krabicí se psem, pes by se nějak seznámil a pak bychom zase odešli. Teda on by zase odešel, my bychom si vzali psa a trada, bylo by. A vedení se žádný trada nekonalo a žádný bylo by taky prdlej zbylo. Prd, tak se to nedělá, tak to ne. No tady. Já už jsem asi fakt dlouho nehrála Simíky, že prostě vůbec pomalu nevím, jak to tady celý chodí. No Simíky jsem hrála, nějaký úplně jiný, které fakt asi dlouho nehrám, protože já jsem hrála trojku a základní verzi, jak jsem říkala, kvůli té Wi-Fi.
No, přidat mazlíčka, vytvořit psa, no a prosím. Je, australský honácký pes. Počkat, německý ovčák. To je vlčák vlastně. No, to jsem myslel, německý ovčák. No, a já ho chci mít černého celého, prostě říkám. Šok ze psa taky. Ty musíš zaštěkat, až se člověk lekne. Ježiště, jsem si hned vzpomněla. Na pejska s kočičkou, ježišmarja. A to bylo, já jsem se tam vždycky hrozně smál, prej, to ti musí prsou zarachotit a já jsem se tím z toho nepotrhala smíchy. Magnus, bože, třeba. Agresivní to se bude hodit? No to víš, hezky opust pejsánka na noru Langrebovou, to víš? Lovec. Není. Stopař, ten na mě taky musí vystopovat. Teď jde o to, sednou si spolu? S Nikem a jak to celý vlas nebo dál, se už dozvíte v dalším díle, byl jsem čtyři, už ani nevím vůbec koliká ta série, a jim si jistě, že se jmenuje jak zničit život Noře Langrabovej. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.